Takže čau lidi, vítám vás u dalšího dílu u série Jak se postavit pionýra a dneska si ukážeme vlastně přední světlo. No, přední světlo tak se tady skládá vlastně z rámečku a skla. Jo, většinou, když vlastně si to seženete, když si to vlastně seženete, to světlo, tak tak to samotné sklo i ten rámeček, tak už máte pohromadě. Jo. A kdybyste to náhodou neměli pohromadě, tak tady pod tím okrajem toho skla, tak se tam nachází ještě takový gumový těsnění. Jo, to originální gumové těsnění je většinou už přetrhlý, prasklý, pokud tam teda vůbec je, pokud to někdo rozdělával. Jo, ale říkám, když si to seženete, tak je to většinou prostě po kupě. Jo, to je, pokud byste to chtěli vlastně celý kompletně vlastně třeba odrezit, obrousit, nechat znova nachromovat a tak. Jo, ale když si to seženete a chcete mít nějakého fichtla, tak tohle už je prostě složený, takhle tak, jak to vidíte. Jo? Takže to máme tady tu jednu část, pak tady máme parabolu, která je v hodně slušném stavu. Jo, z druhé strany ještě vypadá fakt pěkně. Pak tady máme vlastně patici, jo, která má vlastně 3 měděné kontakty. A z druhé strany tak to většinou na originálních kusech, nevím, jestli to je i na té novovýrobě, ale na originálních kusech tak jsou i popsaný ty kontakty, abyste se mohli řídit vlastně podle schématu. Semka do těch děr tak patří tady ty šroubky. Teďka upřímně nevím, co je to za rozměr, abych vám to řekl. Musíte to zkusit. To jsou nějaký M2, M3, asi M3 to budou. A vlastně na samotné ty šroubky tak patří ještě takovýhle podložky. Jestli to zaostří. Jo, to jsou takhle pozvohýbaný trochu. Jo, to vlastně se nasadí na ten šroubek. Tam připevníte vodič, jestli máte třeba očko, jo, pokud máte natažený kábly na očkách, tak to vlastně dáte na to očko a celý to vlastně potom zašroubujete do tohohle. Jo, tady do těch děr. Tak. Pak je žárovka, zase záleží na typu a na druhu zapalování. Byly 15, myslím, že 15W, 25W a 35W. Jo. A zapalování bylo klasicky 6V a vape potom 12V. Jo, to si vlastně potom musíte ohlídat. Zkusím zaostřit, nevím, jestli to půjde. Tady je označení 25W, 6V. Tak, dále je tady štelovací šroub. Díky němu vlastně můžete trošku naklonit tu parabolu, aby vám to nesvítilo do oblak, ale spíš na cestu. Pod ten štelovací šroub patří takový gumový těsnění. To většinou bývá v pořádku. Pak je tady šroub, kterým se vlastně celý ten komplet přichytí na masku. Pak je tady ten mezikus, ten patří vlastně mezi masku a jak to mám říct, a ten šroub, jo, že se to vlastně nasadí na ten šroub. Pak tady máme druhou část patice, ve které drží samotná žárovka. Pak je tady těch pár kousků. Jo, tyhle ty šroubky musíte mít 3 a tyhle ty podložky taky 3. Tak, teď si ukážeme samotné to složení. Jak jsem říkal, když to koupíte, tak většinou tady to takhle máte složený, jo. Může to být složený už celý, jo, při té koupi a tak. Ale pokud to nemáte, tak je to samotný rámeček, tady je to gumový těsnění a pak je tam to sklo. Jak tam vlastně vložíte to sklo s tím gumovým těsněním? Já to rozdělat nebudu, protože to krásně drží, ale když to vlastně máte rozdělený, tak musíte sehnat to těsnění. A pak je tady 6 pacek, tady těch. A ty se vlastně přihýbají jakoby k tomu sklu dovnitř. Jo? Je to z toho důvodu, aby vám vlastně to sklo tam necestovalo, jo? Nehejbalo se tam. Takže my si to vlastně teďka přihneme celý.
Ale dělá se to kolikrát blbě. Taky vám hrozí, že si to sklo, tak vám může prasknout, nebo se můžete naštípnout. Jo. Rizika tam jsou. Jo, to byste teoreticky teď byste vlastně to měli domáčknout až k tomu sklu. Nebo ne přímo až k tomu sklu, ale ještě pod větším úhlem. To teďka na kameře nebude, ale já si to ještě přimáčknu víc. Tak já to mám domáčknutý. Buď to jde třeba kleštěma si to ještě nějak přihnout, pokud máte nějaký lepší kleště, nebo šroubovákem. Jo. Říkám, musíte dát pozor, ať vám to třeba nesjede ten šroubovák a nepraskne vám sklo. A nebo zkusit úplně nějaký jiný způsob. Jo, hlavně opatrně. Další věcí vlastně, co teďka uděláme, je, že vezmeme parabolu. Jo, pokud máte úplně zrezlý ty paraboly, tak buď prostě sehnat novou výrobu, nebo to nějak opravit, jo, aby to vlastně jako skutečně odráželo to světlo. Tohle je hezky zachovalá. A pak jde ještě ta jedna varianta, že se to nechává napařit. Jo. Jestli vám to jako nějak napaří ten chrom, nikdy jsem to neviděl, ten postup, takže vám nedokážu říct, jak to má být. Jo. Tohle vlastně vezmeme, celý to vlastně tady tím otvorem na ten šroubek, tak to jakoby patří nahoru. Celý to vložíme dovnitř. Jo, srovnáme si, aby ten otvor tak vlastně byl takhle s tím otvorem toho rámečku. Semka do toho otvoru, tak přijde vlastně to gumový těsní s tím štelovacím šroubem. Jo, klasicky se tam prostě je tam závit, tak tam půjde normálně našroubovat. Jedna taková věc. Jako ty paraboly na 0,5, 20 a 21 tak svítí na prd. Mustangácký svítí líp. Jo, to je jako už potvrzený a tady vlastně tím šroubem, tak vy si můžete celou tu parabolu jako přihnout buď tam, anebo nahoru. Jo, že vlastně to povolíte a trošku si to posunete anebo to vlastně naopak posunete zpátky. Akorát tady vám vlastně bude v tom bránit ještě ta pružinka. Jo, takže vy to vlastně můžete celý vzít a celý to vlastně posunete. A zase to zatáhnete zpátky. Takovou jakoby druhou částí, tak už je o tom složení té samotné patice. Takže my si prvně vezmeme tu patici. Jo, jako bychom tam měli už kábly. A vlastně ty podložky patří takhle na tu dírku. Teď se vezme šroubek. A celý vlastně ten kábel s tím očkem se jakoby přichytí do toho. Jenomže ono se to blbě dělá, když na to tak koukám. Takže ještě jednou. Jo, tady na to buďte opatrný, protože tohleto je docela křehký materiál. Jo. Když budete fakt hovada, tak to celý rozbijete. A nebo se vám povolí tady ten závit vlastně v těch měděných packách. Jo, bude se vám to protáčet. Tak nebuďte žádný hovada a nezničte si to. Dá se tam takhle vlastně ten šroubek s tou podložkou. Tady si vlastně vezmeme tady tu část patice a vložíme to do toho. Je tady užší, nebo je tady širší a užší drážka. To samé je i na žárovce, ty packy. Jo, vložíte a dáte to vlastně. Tak a tady máte jeden, druhý a třetí výřez. To ukážu. Jsou tady takhle výřezy. A ty výřezy vlastně padnou přesně tady na ty packy. Co jsem si taky všimnul, tak ještě existovalo víc druhů tady těch částí těch patic. Některé jsou širší a užší. Nevím, jak to teďka bylo na těch typech, ale je v tom rozdíl, kdyby vám to náhodou nechtělo sedět, to je žárovka a tak. Jo. Potom vlastně, co máme
tady daný ty šroubky, jo, máme to vlastně připojený, tak vám vlastně dráty vedou z motorky. Takže tohle vlastně vám visí na drátech. A vy máte už takovýhle komplet potom nachystaný. Takže tohle vlastně vezmete a kouknete si, jak to patří a celý to vlastně na to přiložíte, zmáčknete a povotočíte to. Jo, a tím pádem máte vlastně jakoby kompletní světlo i se žárovkou. Tady mám tu podložku, jsem ji našel. Tak, tohle jak celý vlastně budete mít, tak se potom vezme ten šroub s tím mezikusem. Šroub se prostrčí otvorem, naproti si dá ten mezikus. Jo, řekněme, že tady by vlastně teďka byly vyvedeny dráty na tenhle ten kus, takže tohle by vám vlastně vyselo na těch drátech a vy byste vlastně museli dát jenom na to světlo, přimáčknout a měli byste to zapojený. Tak, teď uděláme to, že tady nahoře, na tom jednom typu masky, tak je tady vlastně takový háček. A tady otvor na ten šroubek. Tak tam vlastně patří tady ta parabola. Když tam pověsíme jakoby, jo, to tam jde pověsit, tak potom vezmeme ten šroubek s tím mezikusem a zašroubujeme ho do toho otvoru s tím závitem, co je pod maskou. Když to vlastně celý dotáhnete, tak by vám maska měla držet. Ještě se podívejte, až budete dotahovat, abyste tady po těch stranách tak neměli fuky, mezery. Pak by vám to světlo svítilo do stran. Nebo jako na nějakou stranu. No a potom při samotné jízdě, tak si vlastně zjistíte, jak vám to dobře svítí na silnici, po případě to doštelujete tímhletím šroubem, tak jak jsem vám to ukazoval. Pak ještě existuje druhý typ tady té masky, a to je vlastně na rámeček z Mustanga. Takže on vlastně nemá ten plech jakoby vystouplej ven, ale má ten plech dovnitř. Stejně jako klasická mustangácká maska.